Co to tady je za mind games? Ale to je oblíbená mapa za to. Salonek. Jo, to mám ráda. Jestli tady je dobrý se hodně schovávat do bordelu. Je. Já mám enemies necessary. Tak to je dobrý. Wiretap. Babysitter. A zase exponential. Jo, je to Bob, je to Bobby. Blood favor, jo. To je hajzel. A mu zase volkile, ne? Já mám to boom, vole. Já taky, exponential. No já mám... asi taky. No, ten stejný. Tu jak se bude moc vedat. Blbý je, že já jsem o tom zaciklil, ale teď vůbec nevím, jak ten kdyby. Jsi šmutlej. No to. To mám blesovat hextotem, jo? No jasně. To. Mám se tady dělat díru, vole. Ne, to bylo dole. Nevím. Já jsem s blesem teprve... To nenapadne, vole. To je slyšet tak stejně. A má knockout, jo, když tak mimochodem. Takže mi nevidíte. Oj. Jsem na tři čtvrtě. No já tam nejsem. No nevím, kdyby náhodou někdo se rozhodoval. On má ještě od Blighta, ty vole. Jo, má no. A co? No to je ten hexotém nahoře. No lidi, jo, to je ten Blood Favor. Ale já ho nebudu blesovat, já ho... Kde seš? Ho, no. Já vlastně nevím, kde seš. Ale jako tady by byl dobrý, no. Tam. Mám ho za sebou, no. Ten randomák je kde? To jsem já v to tému. Aha, tak to byl Fandy. Promiň. Jo. Krčíš se nahoře, ty vole. Já mám ho za sebou, kr. Já už skáče do. Jo, koukám. To brzo, ty vole. Co to tady je za mind games? Tak to dopryť. Je tady to tam. Mám ho furt za sebou to kokota. Jo, my makáme. No tam je zvedací to tam. Já vím, no. Boudě. Já vím, já jsem to šel kolem, no. Dalo mu to stun? Jo, dostal stun. Jo? Tak to je dobrý. Možná se na mě vysede, už ho to kvím seru. Ne, pořád je za to. Cink, cink. Jenku, tady u větráku je gen. A tam je i killer. No, je, no. To jsi zmatený? Je. Teď už to nedám na čas. Já si nechci vyplácet sprint, vole. A jo, ty máš jen sprint. Hello. Je. Escape, hurá. Splněný challenge, čuva. Zas tak hrozně dobrý jsem nebyl, ten ale... Ježiš, měl to ten addon. Měl Trill Torment, Call of Brian, Blood Favor, jo. Haha, lame people. Krátce se viděl klouna, ty vole, má radost, že... Já jsem donutil Killera lívnout a on, já jsem dobrý, já jsem dobrý, co tam je ty vole. No, já jsem mu napsal, že nic nedělal, vole. Bramboráky. Obsaz. Já mám technician, fast track, sole survivor a zase voko. Já mám object of obsession. Já mám... Eso v rukávu. Šaše, kokot. A má toho, má slona. Aj, růžovej slon. Jo. Já mám dětka, vole. A pak mám... Neříkej mi tak furt. Jo. Ne, ale vlčák. Hele, mám dětka,
Zase ten scavenger. Co? Já jsem v rukávu a tam to nevím, jak se jmenuje. On má Dying Light. To od Ace. Jo, já jsem od Ashe. Flipflop. Flipflop, Champion of Light. No co je flipflop, vole? Když ležíš na zemi, tak ten progres jde do důvodky Wigglu. Bonk. Vždycky fascinuje, když mám někdo ze sledíku fast track. A on na konci chcípne, vole, se 30 stakama, ty vole. Slon růžovej? To nevadí. Když dáme escape, tak je to tam vidět. Vole. On to říkal. A jo? Ten šašek normální, ten šašek jo, pravda. No, teď právě. To jo, jsem, tady, to hele, za to, když tak můžeš to. Já vím, to už je dlouho. Ale že kdyby se spala, co to je, tak se to můžeš udělat sama. Zety, kdo to lepší, napsal? Když to uhádneš ty. To je lepší, ano, ano. To je takový test pro mě. Asi nejsem takový noob. Ty vado. A jezdíš rád v Dučáku, co? Já mě to taky baví jak svině. A se opět těším, až se... se projedeš teď, až zase pojedu, no. Teď jo, no. Já ho neslyšela, koko. Náš žlutej gen. No, aha. Ahoj. Jo, dostal flashlightou. Promáh tě pěkně. Já mám to champion, vole. Of light, no. Jo. Ale když ty furt nechceš baterku ode mě, no to já těžký. Nemám a já nechci tvojí. What? Jakože... Už použitá, jo? No, právě. Já jsem v ní měl akorát P. Když se tapnou ten gen, do p***e! Už to dělám. Já se zvedám. Ale je dobrý, že mám fast track i technična. Jako by dohromady... Jo, to je dobrý. On ho pichnul, slyšel. Tam pícháte, vole. Pojďte pro mě. Já jsem se zvedal a ono mi to bouchlo, tím, že mám technična, tak jenom to jdu. Vlčák, ten si to tam užívá, prý. Letím. Já už tam budu. Já už taky budu. Moje. Ty vole. Healou rychlejc, proč healou rychlejc? Jo. Hala, si jde za vámi. Object of Obsession, no. Ne, Dying Light. A Dying Light mám, jo. No, to už je super. Když to sundat někdo. Já jsem chtěl, no, ale mám tady pána. A vůbec nemde. A tě vidím. Je dobrý, že teď upravili ten smoke, že už nejseš tak dizzy, no. Mě tam hledá, již to je loupá. Když si počkat na Object of Obsession, až mě znovu vidíš. Je, asi dropnu tuhle paletu, člověč. Jelí, hej. Já tam za náma, jak mě půjdem. Jo, jsem se zasek. Tady je paleta až za rohem, jo. Já nevím, jestli mám jít pro tu paletu nebo do mě. Dobrý, on počítal zkoušet do mě. Ty vole. To nějak nechtělo, ale už míchá nový lekvárek. Ale mám distanc, takže to využiju a po delší dám. Dám jedno kolečko. Ty vole, teď jsem říkal, doufám, že si... Já jsem viděl jeho auru, jak jde tam, říkám, doufám, že si to nerozmyslí, jen po na druhou stranu. Jsem dělal chybu, teď jsem měl jít úplně jinam a změnit lokál a vyčísoval bych se o dalších 20 vteřin díl. Jsem zariskoval moc, no. Utěl tý palety. Prchej zlatu, jsme se rozdělit, aby jsme tady nebyli jak ďákla. Jo, jde za mnou. Zaujal jsem ho nějak prej. Tady se mu líbí můj playstyle. To bude něco. Čum, dok jsem paletu. On byl tam, já byl tady. Jsem mrtvej a se portnul ke mně s hitem. Přišel mi ten stun takový krátký, ale mi nás mě zdálo. Ale můvnem se tady bokem. Uvni se, no. Před náma. Stíháš to.
Zaujeli jsme ho svoje... A to někdo na dráč? Ne. Ale tě v mainu. Ale jde tam, Borůvko, bachaj. Plus. Já jsem se obětovala, vole. Ty vole, on nezvedne jeho, ne? Abych se zvedla s dětkem, vole. Když na to mám do peperky, vole. To a trvalo to. No předtím taky mi to trvalo, než jsme, než mu to pošli. Ty vole. Viděli jste, tak jsem to udělal profesionálně. Jsem dropnul tu paletu a... Jem zabor a do rušky. Pro mě tam pojď, tady. Hej. Já mám otevřeno. Já jsem šla, já jsem to jenom obešla. No k tý bráně, pojď tady doleva, pojď doleva, doleva, no. To asi trochu čmou dám, odrývejte tu bránu! Jseš tlustej, jo! Ty vole! Bye bye! To máš za to, že jdeš šeška, jizle. Jo! I don't want peace. I want problem. Always. Jo, nám se podařilo utíct proti Šaškovi, ale musím uznat, až na ten jeden fail, kde jsem tam se špatně rozhodl, ale to bylo 50-50. Tak, tak to takovým dobrý chasey, musím uznat, že je dobrý, dobrá honíka to byla.